Ahoj, já vás zdravím u nového videa. Dneska bych vám ráda natočila spotřebovance. Mám tady dost spotřebovaných obalů a potřebovala bych to vyhodit, zabírá mi to šíleně moc místa. A už to upřímně nemám kam dávat. No a co si budeme povídat, každý se chce zbavit odpadků, takže i já bych to dneska ráda zvládla natočit a pak bych to velmi ráda vyhodila. Já vím, že sbírat obaly není asi úplně značka ideál, ale pokud mám točit taková videa, kde vám budu dávat nějaké recenze na produkty, tak je hold musím sbírat. A upřímně i manžel se někdy ťuká do hlavy, jako proč sbírám odpadky. A vždycky si z toho dělá srandu. A spotřebovaný produkt, šup tam do tašky, která je k tomu určená. No, takže ono je to někdy takové náročnější to vysvětlovat. Musím říct, že na spotřebované produkty se velmi ráda dívám i já u jiných kolegyň nebo kolegů, protože je to úplně ta nejlepší recenze, kdy ten produkt máte úplně plně spotřebovaný a tudíž na něho můžete dát tu nejlepší recenzi. Tak já jdu na to, já doufám, že se to dneska podaří natočit, protože tady toho mám dost. Mám to zhruba za 3-4 měsíce, takže dovedete si představit, že 3-4 měsíce tady někde shromažďovat odpadky je šílený, jo? Takže pojďme se toho dneska zbavit. Tak, začnu asi s prcháčema, protože těch tady mám docela dost. Snažila jsem se nějaké nové zkoušet a máme teda, myslím si, že všechny spotřebované. Takže doufám, že ta recenze pro vás bude objektivní a že teda třeba najdete nového favorita. Začnu asi Alterou, což je sprchový gel z Rossmana, je to privátka Rossmana. Je to přírodní značka Altera. Tenhle ten sprcháč mě moc bavil. Byl velice příjemný. Píšou tady biopomeranč, biovanilka s okouzlující smyslnou vůní z výtažky z biopomerančů a biovanilky. Jemná blahodárná péče a očista. Je tam i sojový olej a další takové dobré věci v tomhletom sprcháči. A tenhle ten mě opravdu hodně bavil, byl velice příjemný, nevysušoval, krásně potom vněla pokožka. Já jsem tady ten velmi ráda používala a musím říct, že teďka jsem si ho chtěla koupit u Rossmana a nikde jsem ho tam už neviděla, takže doufám, že ho nevyřadili, to by byla velká škoda, protože stálo zase pár korun, myslím si, že kolem 40 snad a byl opravdu vynikající a navíc ještě s tím hodně, hodně dobrým složením. Takže tenhle ten můžu jednoznačně doporučit. To by byla Altera, potom tady mám druhý sprcháč, který je Jean and Provence. Je to značka, kterou prodává e-shop www.adonis.cz. Já jsem tady ten sprcháč dostala v rámci spolupráce, kdy jste i mohli vlastně vyhrát balíček, kde tady ten sprchový gel byl. A tenhle ten byl úplně úžasný, s jemnou mandlovou vůní. Zase je to, myslím, bez parabenu. A ten teda nádherně vůněl, jo? Jsou to takové ty sladké mandle, ta vůně vás úplně zahalí v té sprše a opravdu to tělo bylo krásně provoněné, potom je vlastně i ta koupelna hezky voněla, že jo? A musím říct, že tenhle ten sprcháč byl zase jeden z těch hodně, hodně kvalitních a z těch lepších, které jsem kdy vyzkoušela a určitě bych si ho koupila znovu, takže tahle ta značka mě hodně bavila a baví, protože ještě mám nějaké jiné produkty od této značky a můžu vřele doporučit. Další přírodní značka je Kneipp. Je to značka německé kosmetiky přírodní. Výborná zase záležitost, protože tohleto je máta a eukalypt. Tohleto bylo super třeba na období v létě, kdy byly ty vysoké teploty, byl hit, takže tohleto vás úplně úžasně osvěžilo. Jsou tam esenciální oleje. A zase, co říct ke Kneippovi, já si myslím, že Kneipp má ty produkty všechny velmi kvalitní, takže ono akorát se trefí do té vaší vůně, která vám bude vyhovovat. Úplně teďka na zimu nebo na ten podzim, teďka jak je ta mlha venku po ránu dost dlouho a úplně není to sluníčko, tak na toto období to asi úplně nevidím, ale na léto je to perfektní. Takže určitě můžu doporučit. Akorát ty Kneippy jsou trošku dražší. Myslím si, že tenhle ten kolem 90 korun. No, takže toto. A nevím tak, jestli ho ještě seženete, protože já jsem ho měla v nějaké vyprodeji. Jsem ho kupovala přes internet. Potom tady mám Original Sorts, což je veganská značka. Ten sprcháč vypadá takto. A on byl takový žlutý, byla to vůně
lemons a tea tree. Takže citrony a tea tree, zase nesmírně osvěžující věc, velmi příjemný sprcháč. A ten sprcháč byl takový rosolovitý nebo gelový, velmi, velmi málo mi ubýval, protože většinou ty sprcháče mám hned pryč a tohleto stačilo málo a jak říkám, dlouho mi vydržel a bylo to velmi příjemný a vůbec mi nevadilo, že tam je vůně citrusu, protože já ty citrusy občas moc nemusím, protože mi to připomíná prostředky na toaletu a to úplně, jak říkám, nemusím, ale tohleto bylo příjemné, to složení bylo taky fajn. 100% esenciální oleje přidané. Toto jsem kupovala ve výprodeji asi za 30 korun a určitě bych si to koupila znovu. Tady ta značka mě hodně zaujala, takže... Ty tedy jsem tam z toho moc necítila, spíš ty citrusy, ale jak říkám, fakt velmi, velmi příjemný. Dál tady mám Sebamed, tohle je sprchová emulze, která se může použít na obličej i na tělo. Já jsem ji měla i v porodnici a tak nějak jsem ji dodělávala. Je to pro citlivou pokožku, já v té porodnici jsem se tím umývala i ten obličej. Nemalovala jsem se tam nebo nelíčila, takže to úplně stačilo. Má to být nějakým hydratačním komplexem, pentavitin s vitaminem, s allantoinem a dalšíma složkama. Nebylo to špatný, ta emulze nebo ten gelík byl takový zelený, což mi nevadilo, tak jako příjemně to vonilo a možná, že bych si to čas koupila znovu. Pak tady mám Dermacol, tohleto je klasika, tohleto byly hrozny a limetka, antistresový sprchový gel, docela mi dlouho vydržel v té sprše, ale já nevím, jestli bych si tuhletu voni zrovna koupila znovu, byl to takový hodně výrazný. A na mě taková prostě ostrá vůně, nevím, jestli to popíšu správně, ty pocity, ale asi bych volila jinou variantu vůňavou, ale jinak byl fajn ten sprcháč. Pak tady mám takový menší propadák, protože tohoto jsem dostala v nějakém balíčku dárkovém, kde to bylo přiložené, tak jsem to spotřebovala, nebo snažila jsem se tady ten sprcháč spotřebovat. Tohleto je sprchové mléko, mango. Upřímně, tenhle ten sprcháč se mně nelíbí složením, je nabitý parabenama a dalšíma věcma, které já úplně nevyhledávám. Takže on je spotřebovaný asi takhle nějak, ještě tam zbývá a už jsem tím umývala i prostě sprcháč. Jo, snažila jsem se to nějak dodělat, každopádně ani ta vůně není moc příjemná, taková umělá a není mi to moc sympatický tohleto, takže je toho teda 400 ml, takový levný sprcháč, ale já tohleto doporučit za sebe nemůžu, takže toto ne. Jo, zapomněla jsem vám ukázat, mám tady dva vzorečky od Velady. Vzala jsem ti to v nějaké zdravé výživě. A tohleto má být sprchový, senzitivní, gel krémový, mandlový. Já mám Veladu hodně ráda, ty přípravky mi dost sedí, ale nechápu, jak někdo může udělat vzoreček, který má 1,5 ml. To když si prostě máte na nízké sprše, jakože vyzkoušíte sprcháč od Velady, tak je to tak hodně malé množství toho, jo, že to nevystačí pomalu ani na půl ruky. Takže tohleto je pro mě úplně nic, jo, a nechápu, jak to někdo může vyrábět. Toto je pro mě úplně zbytečný. Zbytečný vzorky a stejně jsem z toho nic nepoznala, možná jenom trochu vůní, ale žádný efekt, jestli mě to třeba vysušuje a tak dále vůbec. Takže tohle to jsem jenom chtěla říct k tomuto, že mám tady ano dva vzorečky, ale nepoznala jsem z toho vůbec, no prakticky vůbec nic. Takže to Veleda. Tak jsem asi 10 minut mluvila o sprchových gelech. No, nedá se nic dělat, to jinak neumím. Já bych se to naučit prostě rychle během 10 minut zvládnout celý spotřebováno, ale u mě to asi nepůjde, protože já to prostě neumím. A to jsem chtěla využít ještě čas na jedno video, na uklízecí video a na Lidl možná, ale to určitě dneska nezvládnu, protože nevím, jak dlouho bude zase Sára spát a pak ještě musím vařit a zase potom rychle do školky. Takže takhle tohle to musím zvládnout. No. Ale zase nechci vám tady říkat ty věci kolem, takže jdeme dál. Přesuneme se na čistící kosmetiku, na čistící péči. Teď jsem dodělala tady ten Nux
tady tu francouzskou značku. Byl to sprchový ne gel, ale čistící gel na obličej. Já jsem to měla ve sprše, používala jsem to i na oči, i když na ty oči to úplně není značka ideál. A úplně bych to asi doporučit na oči nemohla. Ale ono to tak není určené, jo? Takže bavíme se o tom, že to je čistící gel na pleť. Bylo ho 200 ml, je to na citlivou pokožku. On moc nepění, což mi nevadilo, já to mám celkem ráda, protože to složení je takové hodně šetrné. A hlavně stačilo ho docela málo, já jsem vždycky pumpla asi dvakrát a umyla jsem si tím teda obličej, smyla make-up. Když vidím tady tu lahvičku, tak se mi vybaví jedna věc a to je ta nádherná medová vůně, která je fakt úžasná, jo? Jako já bych si to možná koupila znovu jenom kvůli té úžasné vůni. Ten med je tam hodně zajímavý a je to fakt hodně příjemný. Takže hodně kvalitní, dobrý produkt a možná si ho časem koupím znovu. Teďka budu zase zkoušet něco jiného, ale určitě, kdybyste o něm uvažovali, můžu ho jednoznačně doporučit. Nevysušuje hlavně pleť, což já nejvíc očekávám od tady těch přípravků, takže tenhle ten Nux čistící gel s medovou vůní můžu vřele doporučit. Potom tady mám dva přípravky od Alverde. Jedno je čistící krém, hloubkově čistí a působí antibakteriálně. Je to jemný mycí krém. Já jsem ho měla ve sprše hrozně dlouho. Už jsem se ho chtěla zbavit a on má taky takovou, jak to řekla, výhodu, nevýhodu. On nepění. Jo, vypadá to, jako by tam byl jíl nebo něco podobného, takový tmavý. Příjemně voněl, fakt příjemný. A musím říct, že toto bych si koupila možná znovu, protože mě to celkem zaujalo. Opravdu to jako neudělala takovou tu pěnu, ale jenom takto jemně šetrně myje. A oni tady píšou, působí proti pupinkům a akné, to teda nemám, ale chtěla jsem to, myslím, kdysi vyzkoušet, ale jak říkám, měla jsem to fakt hodně dlouho, jo. Nevysušovalo mě, jo, takže to jednoznačně je plus a určitě bych si to koupila, jak říkám, znovu. Myslím si, že to stálo kolem 70 korun snad. No a potom tady mám ještě od Alverde tenhle ten balzám na odličení očního make-upu s bioměsíčkem. 100 ml a tohle to bylo pro mě šílený propadák, protože to mě to na oči vůbec nefungovalo, mě to ty oči neodlíčilo. Já jsem to pak používala už i na ten celý obličej, abych to tak nějak dodělala, ale tohle to je pro mě produkt po dlouhé době, produkt od Alverde, který mě hodně zklamal. A vím, že teďka mají nějaké nové balení, možná, že to je to samo akorát přibalené, ale tohle to já s tím měsíčkem na oči nedoporučuju. Za mě ne. Tak, mám tady ještě spotřebovanou růžovou vodu od Purity Vision. Je to taková ta verze s tím šplichátkem. Je to 100 ml varianta a tahle ta byla hodně příjemná. Měla jsem ji hodně dlouho, protože já si myslím, že té pleťové vody zase, když to navíc takhle stříknete dvakrát, tak vám to taky celkem dlouho vydrží. Takže určitě je to zase záležitost, která je nesmírně osvěžující, příjemná. Na léto jak dělaná. Já jsem to třeba, když jsme jeli někam na výlet, tak jsem to měla v tašce. A takhle jsem si párkrát osvěžila pleť, což mi to nahrazovalo třeba i termální vodu. Myslím, že tady o té už jsem mluvila dost v jiných videích, takže nemusím to rozvádět. Koupila bych si určitě znovu, ale možná pouvažuji, jestli si nekoupím tu levandulovou, to ještě uvidím. Potom, co se týká čištění pleti, tady mám nějaké věci z beauty boxu z Look Fantastic dodělané a to je tady to čistící mléko Gatino, nebo značka Gatino. Ukážu takhle. Je to francouzská značka kosmetiky, je to na citlivou pleť, tady to mlíčko bylo hodně příjemný, krásně mi to odličilo i oči, nevysušilo a velmi dobře se mi s ním pracovalo, takže kdybych tohleto viděla někde za rozumnou cenu na internetu, určitě bych to koupila. Balance Me, to je další čistící gel, teď se mi pohl foťák, tak Balance Me, další čistící gel z Beauty Boxu z Look Fantastic. Píšou tady, že to je 98,8 přírodní složení, bez parabenů, bez sulfátů, bez minerálních olejů, bez silikonů, dokonce bez propylglykolu a bez barviv a konzervačních látek. Je to zase zajímavá věc,
Možná, že bych si to koupila znovu. Mně se na tom líbilo, že mi to hodně vydrželo. Jo, dost dlouho mi to vydrželo, stačilo toho malinkato a krásně jsem si tím vyčistila obličej, aniž by mě to vysušovalo. A používala jsem to úplně v pohodě i na oči. Tak. Někteří jste chtěli dlouhá videa ode mě, tak tady je máte. No, že pak to se to nahrává skoro celý den to video a... Čistící ubrousky, to je věc, která je hodně diskutabilní, někdo to používá, někdo ne, já upřímně asi bych si už možná žádné ani nekoupila, když teďka mám taky jedny od Altery, které jsou výborné, určitě vám je časem ukážu. Tyhle jsou teda z Lidlu, jsou za mě jeden velký propadák. Já vím, že spoustě lidem vyhovují, ale mě to absolutně nesedí. Mě to štípe, mi to hrozně nepříjemný na pleti, takže toto bych si v žádném případě už nepořídila. A jsou tam ještě dva ubrousky a myslím si, že použiju prostě na prach, když tady pod budu třeba něco setřít, protože na obličeji to nechci. Mám tady tyhle micelární ubrousky, které jsou z Primarku. Byly levný, byly napušené teda micelárkou s nějakou růží, dokonce růžovou vodou. Opět nic moc, já nevím, já ty ubrousky, já v tom nevidím žádnou výhodu, jo, protože stejně pak si ještě oplachuju obličej. Možná, že opravdu, když někam cestujete, není tam třeba voda, nebo já nevím, tak asi ano, ale jinak bych to asi úplně na pleť nedávala, moc ty ubrousky, no. Jak říkám, neříkám, že si je nekoupím, tady to si teda nekoupím určitě, ale neříkám, že ještě nějaké neskusím zajímavé. Jak říkám, mám teďka hodně dobré ubrousky, které vám ukážu časem na odličování, ale stejně já to moc nepoužívám, takže ani nevím vždycky, proč to kupuju. No, tak to bych tady dlouho vysvětlovala. Mám tady tyhle ty odličovací tamponky Ebelin. A ty jsou standardně dobrý, skupu taky pořád dokola 100% bavlna, takže ty jednoznačně ano. A já se teďka přesunu asi na šampóny, kde to bude opravdu velmi rychlý. Mám tady spotřebovaný šampón od Urtekram Rasul. A je to můj nový objev, co se týká šampónu. Řekla bych to tak, na začátku jsem z něho byla fakt opravdu hodně nadšená. Musela jsem si trošku zvyknout na tu aplikaci, protože on obsahuje jíl, takže on je takový hnědý a obsahuje takové tečky, takové ty zrníčka a to je právě že ten jíl. Je velmi příjemný, je hodně osvěžující, protože ta vůně vám připomíná žvíkačky Spearmint. A díky tomu mi na něho chodil i manžel, protože mu to fakt jako šileně vonilo. Prozední přírodní značka, nějaké certifikáty, veganská značka EcoCert, takže má to být teda i na objem. A musím říct, že tahle ta značka mi hodně sedí a ten Rasul byl fakt příjemný. Tady píšu bez SLS, bez parabenu, bez silikonu, bez minerálních olejů a bez syntetické parfumace. Určitě bych si ho koupila znovu, ale musím říct, že ke konci mi docela i mastil vlasy, i přesto, že se říká, že to hodně lidem zabírá na ty mastné vlasy, tak mě to ke konci opravdu už ty vlasy i mastilo, že jsem si vždycky měla třeba jednou za 3 dny vlasy a ke konci už potom co 2 dny, protože se to nedalo, jo. Ale musím zdůraznit, že já teda používám převážně jenom teda kvalitní šampony na vlasy, nepoužívám žádnou další péči. Když teďka jsem si koupila lak na vlasy od Alverde a pinovitu židl od Alverde, tak většinou na to zapomenu a moc si to prostě neaplikuju. Takže jo, ještě vlastně masku od Alverde mám avokádovou, ale tu jsem taky použila snad 4x. A leží mi ve sprše. Takže tenhle ten můžu doporučit jednoznačně, určitě se k němu vrátím. Stál asi 150 korun, tohleto 250 ml balení, oni mají i půl litrový balení a mají neskutečné množství, jo, těch druhů můžete si vybrat na váš typ vlasů. A já teďka mám od Sante šampon, což je taky přírodní značka, takže budu hodně srovnávat tady s tím šampónem. A mám tady ještě Friendly Soap, což je značka anglická a je to mýdlo na vlasy. Je to z levandulí a s tea tree olejíčkem a byl tam vlastně i ricinový olej. Tohle to mi ze začátku hodně sedělo. Určitě jste to slyšeli i v nákupech, já jsem je točila ty nákupy tak možná 2 měsíce zpátky, kde jsem tohleto mýdlo hodně chválila na ty vlasy, ale jak jsem to používala další dobu, tak už mi to moc nevyhovovalo a spíš mi to vyhovovalo na tělo a já jsem to mýdlo používala teda upřímně i na holení. Zase mi to ty vlasy potom tak nějak mastilo a měla se mi prostě těžko upravitelný, jo, po tomto šampónu. Takže ze začátku jo, a pak už ne. Takže nevím, jestli bych si to koupila znovu. Možná nějaký jiný druh, ale nádherně teda vonilo. Zase vegan.
produkt bez parabenů, bez palmového oleje, bez SLS pěnidel a stálo asi 100 ve zdravé výživě. A teďka půjdu asi na antiperspiranty, na deodoranty, protože já antiperspiranty nepoužívám. A nemám ráda v tom hliník tady v těch produktech, takže mám tady spotřebovaný výrobek od Alverde. Tenhle ten je na citlivou pokožku, bio aloe vera, bio hřmánek, 24-hodinová ochrana bez aluminiových solí. Tady od toho jsem vůbec nic neočekávala a byla jsem milá překvapená, protože samozřejmě celodenní ochranu nečekejte, je to deodorant, jo. Já jsem se tady tím párkrát za den přetřela, bylo to úplně v pohodě, takže já s tím nemám problém. Já když někam cestuju nebo prostě někam jedeme na výlet, tak si to prostě přibalím do tašky a jak říkám někde, co prostě přejedu a funguje to. Stojí to kolem 60 korun, myslím, tahle ta kulička. Pak tady mám na srovnání Altera kuličku. Nevím, která je upřímně lepší, protože mě vyhovovaly obě. Jo, tahle ta je možná trošku levnější, o malinko, a je to teda meduňka a šalvěj. A zase, párkrát za den jsem se přejela a bylo to úplně v pohodě. Ale já vím, že fakt mi seděly obě dvě dobře, takže nemůžu říct, která byla lepší v tomto případě. No, Sulfuria nevinnost, což je můj stálý produkt v mé péči, co se týká deodorantu, protože ten kupuju pořád dokola. Už jsem se dívala i na nějakou jinou variantu, že bych zkusila, ale vždycky jsem se vrátila tady k tomuto, tady k té nevinnosti, protože mě to prostě voní. Mě to začátku nevonilo, jak už jsem říkala, ale zase úplně spotřebovaný výrobek, asi za 150 korun a je to teda organický krémový deodorant, který nanáším do podpaží. A já jsem tady s tím moc spokojená. Dokonce nemusím přes den aplikovat další vrstvu, akorát prostě do toho šaháte a nanášíte si to do podpaží. Tak. A myslím si, že někdo řeší, jestli tam je v tom soda, tak tady v tomhle soda teda je. Mám tady něco málo z ústní hygieny. Mám tady spotřebovanou pastu z Německa nebo z německého obchodu. Drogerie SDE nebo tak nějak se to jmenuje. Tam jsem si brala nějaké přípravky i domičky a tak to uvidíte určitě. Tahle ta pasta je bylinková. Je to značky Elkos. A je docela velká, 125 ml, stála asi 30 korun a je to úplně v pohodě pasta, příjemná, bylinková. Potom tady mám přírodní pastu Alverde, ta je z DMK, asi za 50-60 korun. A k té se teda vracím taky opakovaně, když teďka jsem si koupila ve Vídni, jak jsme byli na nákupech, tak jsem si koupila Laveru i dětskou. Tady v této je Florid, takže 5 v jednom zubní pasta a je teda úplně dodělaná. Já ji mám hodně ráda. Já vím, že někdo ji kritizuje, ale já s ní nemám problém. Potom tady mám klasickou Elmexku na citlivé zuby. Je to ta zelená varianta a to je naše taky stálice s aminfluoridem, takže tu kupujeme taky dost často. Mám tady ústní vodu Oralflux proti zubnímu kazu, taky s fluoridem. Nevím, co říct, tady té ústní vodě byla osvěžující. Ona se nabírá vlastně takhle, že zmáčknete, napumpujete tady do toho víčka, přelijete a vypláchnete si ústa. Myslím si, že stála kolem, vůbec nevím, myslím, že kolem 70, nevím. A tohle je varianta chladivá máta, vysoký obsah fluoridu a bez alkoholu, takže neštípe v ústech a je příjemná. Mám tady tenhle ten odlakovač od Bione Cosmetics, úplně můj nejoblíbenější odlakovač s keratinem, vhodný i na umělé nehty. Výborně stáhne i třeba třpytky z nechtů. Jsem tady s tím maximálně spokojená, já to kupuju vždycky v bile, asi za 45 korun. Je toho 200 ml a musím říct, že fakt jsem zatím nenašla lepší odlakovač. Tohle je moje top. Topka úplně. Dále tady mám nějaké mýdla. Mám tady tuhletu Isanu, tu jsem měla vlastně teďka v kuchyni vedle Jaru, tuhletu senzitivní variantu. Myslím si, že úplně v pohodě mýdlo. Pak tady mám zase další Isanu. Isana mýdlo pro citlivou pleť, silně hydratující s antibakteriálním účinkem. A tohleto teda kupujeme asi úplně nejčastěji, protože tam se mi líbí dost složení a kupuju to v Rossmanovi asi za 25 korun.
A pak tady mám baleu, kremové mídlo, kokos pitája. No, tohle to hodně vonilo, to vím, že to bylo moc příjemné. Tak, já se vrhnu teďka na domácnost. Myslím si, že z kosmetiky by to bylo asi všechno tentokrát. A mám tady něco z domácnosti. Mám tady tyhle ty tablety domičky. Je to značka Naturel, mají být přírodní. Zkrátka sedm v jednom. Já jsem je kupovala na stránce drogerie.de a já jsem tam využila akci 6 plus 2 na ty tablety, takže jsem jich měla 8. Já jsem se porodila s bráchou a s mamkou, už jsem to myslím říkala v nějakém vlogu. No a tyhle ty jsou úplně skvělý. Jo, musím říct, že krásně to nádobí je umyté, nejsou tam čmouhy, dobře to umyje. Já jsem teda zpočátku tomu moc nedávala, ale fakt to je dost dobrý. V tom jednom balení je 30 a vychází, nebo to samostatné balení koupíte, myslím, za 55 korun na té stránce, jak jsem vám říkala. A jinak já jsem teda využila tu akci 6 plus 2, kdy to vyšlo ještě výhodněji. A mně se potom líbí i ty vaničky, když to potom máte prázdné, takže mám jich teďka ještě asi 4 nebo 3 tam v zásobě. Takže tady těma budu umývat dost dlouho, ale můžu jednoznačně doporučit. Já jsem na něma dlouho přemýšlela, jestli je zkusit nebo neskusit. Nakonec jsem si je teda vzala a jsem s nima moc spokojená. Další tablety domičky jsou z DMK, tady ty Denkmit, je tam 40, stojí asi 120 korun. A jsou to takové ty troj, mají prostě 3 vrstvy. A s těma jsem byla docela dost spokojená taky. Na tom zajímavé je, že tady z tohoto nesundáváte obal z té tablety a dáte je tam přímo takhle do té myčky. Ten obal se rozpustí. Úplně v pohodě, až mi dojdu tady tyhle ty německý, tak si možná zase koupím tyto. Takže ty koupíte v DM-ku. Mám tady Ecover WC čistič. Protože to má takové to přírodnější složení, tak to úplně nevyčistí ten rez. Neobsahuje to takové ty škodlivé látky, i když už jsem teda měla daleko lepší, přírodnější značku na čištění odpadu nebo mísy, ale tohle to taky nebylo špatný, akorát vám to úplně nevyčistí takové ty, takový ten hodně silný vodní kámen. Jinak v pohodě. Mám tady moji stálici a ukazuju opravdu už asi naposled. Denkmit Ultra Sensitive, tady ten jar na nádobí, který si koupu pořád dokola. Je to bez parfému, bez konzervantů, bez barviv. Kupuju to asi za 27 korun v DM-ku a je to asi ten nejlepší jarda nádobí s takovým složením. A teďka jsem si koupila zase z Rossmana jar, ale není to zase úplně ono. No. Ještě potom další přírodní jar na nádobí je tady ten Almavin. Ten jsem kupovala ve zdravé výživě. A píšou tady prostředek na mytí nádobí, divoká růže, meduňka. Odstraňuje dobře masnotu, dobře to i napěnilo a tohleto malé balení jsem kupovala asi za 60 korun, já vím, že je to pálka. A když potom si máte koupit nějaké ještě větší balení za ještě vyšší cenu, tak chcete zkusit napřed něco takového malého. Ale byla jsem s ním celkem spokojená a je to teda přírodní značka, biologicky odbouratelná a tak dále, takže tohleto bylo v pohodě. Myslím, že to neobsahuje tenzidy. Tak, mám tady tenhle ten. Tuhletu vůní na toaletu, Denkmit, je to zvůní citrusu a úplně v pohodě vůně. Pak tady mám tuhletu Glade s tímhletím jablíčkem, to je vůně spíš na Vánoce, ale měli to v nějaké výprodejové akci, tak jsem si to vzala a taky to bylo hodně příjemný. V5, to je další osvěžovač vzduchu, je to z Lidlu, stojí pár korun a tohleto je úplně nejlepší osvěžovač, aspoň co do vůně, protože neměla jsem snad opravdu nádhernější, příjemnější vůni než tuto. Je to teda pure cotton, takže čistá bavlna. A voní to jak svěže vyprané prádlo. Já si myslím, že podobnou značku dělá Airwick, nebo podobnou vůni dělá Airwick, ale nevím, jestli je to úplně Airwick. No to je jedno, každopádně tuhle si budu kupovat znovu, protože je to neskutečně příjemná vůně, opravdu nádherná a to bych mohla čichat do nekonečna. Moc příjemný, toto se hodně povedlo. Je toho 300 ml a koupíte teda jenom v Lidlu, ale já vím, že asi taky není úplně nejlepší používat tyhle ty osvěžovače vzduchu, nicméně zatím je teda používám. Z Lidlu tady mám ještě univerzální čistič V5, tak tady ten koncentrát, je toho 1,25 ml, zase to stojí docela málo. Tohoto jsem teda dodělávala a měla jsem to teda dost dlouho rozdělané, protože jsem objevila
ještě jiný produkt, který jsem používala teda radši, takže tenhle ten jsem dodělala, ale už si to teďka nekoupím, protože mám jiného oblíbeného favorita. A na praní jsem potom měla z Lidlu tady ten Formil z vůní marselského mýdla. Je to na 40 pracích dávek a je to úplně v pohodě, prací gel. Asi už bych si ho zase nekoupila, protože mám teďka zase něco jiného, ale nebyl špatný. Jo, je levný a je, myslím si, že dobrý. A není výborný. Do toalety tady mám tyhle ty závěsné bloky. A to stojí v DM-ku, myslím, že kolem 40 nebo 30. Tohle to byla vůně Exotic. A toto mě celkem zklamalo. Ale co mám teda hodně ráda, tak je závěsný blok Domestos. Tyhle ty jsou moc příjemný. Krásně voní, dlouho vydrží vonět. A v porovnání tady s tím, jak říkám, mám to prostě na další dobu. Jo, toto mi moc dlouho nevydrží. Tady ty mám hodně ráda, mají zvůní oceánu, moře a citrusu. Možná, že ještě něco, a to je vlastně originální balení, já si potom koupím ty náhradní pytlíčky, které stojí asi kolem 17 korun snad, a tohle to možná kolem 30, ale jako určitě mi to vydrží daleko další dobu a tady s tím jsem moc spokojená. Takže Domestos tady tyhle ty. Tato věc bude poslední věcí tohoto videa a je to Denkmit. Jmenuje se to přesně Denkmit dezinfekční prostředek na prádlo Sensitive, 11,25 litrů. Je to asi na 15 použití a má to zničit bakterie, plísně a viry až 99,99%. Stojí to asi 40 korun. Já místo toho teďka používám ocet, nebo vlastně už dlouhodobě používám ocet, protože tohleto jsem si zase jednou za čas koupila, ale vracím se pořád k tomu octu, když si myslím, že taky je to v podstatě to samé. Tak. Takže to je toto. Mám tady ještě nějakou dekorativku, ale to asi přiřadím potom k dalšímu spotřebovánu, protože to video by jinak mělo asi 40 minut. Takže to by bylo všechno dneska. Já se s váma loučím. Pokud jste dokoukali až semka dokonce, tak jste dobří, protože já budu to asi usnula, mě by to nebavilo tak dlouhý video, ale někdo to má rád, jak říkám. Pokud se vám toto video líbilo, budu určitě ráda za váš like a uvidíme se u příštího videa. Tak ahoj!